1967 Láska jako trám, režie František Filip, 1968 Rapotínská tragédie, režie Jaroslav Novotný 1969. Tchyně, režie Jan Roháč 1969 Dlouhá bílá nit, režie Jan Roháč 1973 Kluk na ženění. Tři díly, režie Eva Sadková 1974 Čekání, režie Jaroslav Dudek 1974 Rafan, režie Antonín Dvořák 1976 Holka. Modrooká Václav Hudeček 1981 Křídlovka pro majoránka, režie Jaroslav Dudek 1991 Královský život. Otroka, režie plus spolupráce na scénáři Zdeněk Zelenka 1997 Tanec kolem zlatého vejce, režie Jan Novák 2001 Byla láska, režie Juraj Deák. Na motivy prózy Mám talent na buben.